Ne, tak to ne, ale já jsem mu taky způsobil určitý komplikace, když jsem namlouval, že je republika, když jsem byl 6 neděl zavřený ve studiu, jak jsem bomdlel. A pan režisér ještě s jinýma mě odnesli tam k doktorovi na Barandově a oni mě ošetřili a já myslel, že pojedu domů a pan režisér řekl, že jdeme pokračovat zase. A to se nedivím. Že jo, on měl v sobě ohromnou jaksi sílu, pak jsem byl dokonce jednou v Horním Prysku, nebo Prys se to jmenovalo, kde si mě půjčil produkční a pak mě dal jaksi jako dárek panu režisérovi na den a pak si mě zase vyzved zpátky, protože já byl 11letý dítě a oni si mě tak pronajímali pro zábavu. Jo. No, ale na druhou stranu byste ho poznala jako herečka, která hrála u něj ve filmu a tam vzniknul ten váš vztah? No tak ono se mu říkalo železnej dědek. Ano, to se říkalo, on byl a železnej. On sám o sobě říkal, že vypadá jako když počítá slepice. Jo. To byla pravda. Vypadal tak. Počkejte, ale já nevím, nechoval se tak. Jo, já nevím, ale jak vypadá někdo, kdo počítá slepice. No a když jste ho viděl? No Kachyňu si vybavuju výborně, no, ale to, že počítá ty slepice, takhle, no, to ti myslel. No a potom teda známkoval a byl ostrej a přísnej. Já bych si teda dala vždycky o stupeň lepší známku, no, než dával on. No, tak ale chci tím říct ještě, že může se s ním ještě lítat po horách, ale už jo, ještě divej. No to jo, doufám, že by po mně nechtěl, no. Ne. Ne. A někam na jich, jako do Španělska, to bych jo, jako a asi jak vy to máte, tak jako intuitivně, nebo přemýšlela jste o tom někdy, proč ten starší partner se vám zdá nějak, nebo proč inklinujete spíš? Já jsem o tom přemýšlela, jo, samozřejmě. Jo, a máte nějaký závěr z toho? Protože no, oni mi tak jako většinou lidi říkají, že je to tím, že já jsem si moc neužila svého tatínka, že naši se rozvedli, když mi bylo 10. No jo, a že mi nějak jako chyběl. No, nevím, je no ale oni zase ti partneři jako se nějak jinak jako v ničem tomu tatínkovi nepodobali. No, takže právě, to no, nemyslím, že by říká, tak bylo jistý. Máš úkoly hotový doma nebo co? Ale to je dobrý, to teda nedělal ani ten Kachyňa. No právě. Občas no, se mi pokusil podstrčit nějakou dobrou knihu, když mi bylo těch 20. Si jo. A já jsem teda mu vyhověla jen jednou jedinkrát a přečetla jsem si Hrozny hněvu. Mm-hmm. A říkala jsem si, kruci, to je dobrý. No ale protože to občas tak jako zase tu knihu někde nechal, tak mě už to pak nebavilo. Nebavil, škoda. Jo, no, dneska, takže dneska občas zalituju, že jsem no, ale se řekněte, nepodívala tak do toho. Máte, oni vám vysvětlovali jiný, že to je to hledání otce, ale vy to tak si nezdílíte asi, ne? Já jsem si říkala, tak co to je? Je to smysl pro humor? To může být hodně. No. Oni už mají vytříbené, že jo. Je to, už se vymlátili. Je to inteligence, je to člověk. Nemluvíte člověk dobře, no. A ne, že mluvím dobře, já si to myslím. Ne, to je no, na vás to krásný. Takže jestli to myslíte. Takže a vlastně nikdy jste zklamaná nebyla, ne, v tomhle ohledu? Nebyla. Nebo byla? Nebyla, to byla prostě dobrá volba. A nějakého mladého zkusila jste jenom tak jako ochutnávku, nebo tak? Já prostě nevím, čím to je. Fakt nevím, nebaví mě to. Nebaví, že jo? Ne. Blbec, co? Já nevím. No, kretének, není, no. Není to pro mě. No. Ne, řekněme si to, kretének. A víte, no, že teda teď se na to možná budu dívat jako jinak? Že jste mi možná pomohl? Otevřel oči, ne? Otevřel oči. A to jsem přitom mladý, ale já jsem sebekritický, no. No, ale na druhou stranu, tak pak pan režisér odešel a vy jste měla nějakou potom ještě známost, taky se starším mužem? Měla. Jo. Měla. Jedině se starším mužem. Jedině se starším. Čili vy vlastně teďko se chystáte na vrstevníka jako na premiéru. Myslím, že jako už bych na to měla odvahu a chuť. Jo, jít do mladejch. Jo. No tak jako do mladejch. No tak, jak říkám, ve svým věku. Já myslím, že tam na tu druhou stranu já to nevím. Nikdy neříkej nikdy. Jo, to je takže taky to pravda. Nemůžu říct, ale nedovedu si to představit. No a teď, když jste dostala tu cenu za ten herecký výkon a tyhle zajímavé příležitosti, tak vlastně chytáte takovou druhou mízu krásně, ne? Nemáte takový pocit, myslím, pracovně, že se vám teď tak daří výrazně? No tak ta domácí péče prostě byla úžasná, ojedinělá věc. To, kromě toho scénáře, který napsal krásně ten Slávek Horák a pak to taky tak narežíroval, tak já třeba, když jsem to četla, tak jsem si strašně, já jsem se u toho usmívala i plakala. A jestli jsem měla nějaký sen a nějakou touhu, kromě toho, aby se nám to povedlo samozřejmě natočit dobře, aby třeba ti diváci se stejnýma pocitama odcházeli z kina. A to se stalo. No ale s dovolením teď nechci jít impertinentní, no, ale jak vytipoval zrovna vás? Tak já myslím, že on mě nevytipoval, já jsem se mu vnutila.
Jste se mu vnutila? A jak jste to udělala? No tak já jsem ten scénář dostala a byl to, prostě tak krásný. No to, že jste ho dostala. No to já mám takovou jako dobrou paní na to, která má castingovou agenturu. Jo, ona vám a pošle. A tam mi ten scénář poslala. Aha. Takže Mirka Hyžíková mi to poslala, aha, já jsem si to přečetla. Já jsem si říkala, no to nemůže nikdo jiný hrát, aha, to je prostě role pro mě. To je moje. To je, a teď jsem si říkala, no do prčic, ale já teda to vím, že je to role pro mě. Jak já toho režiséra přesvědčím, aby to viděl stejně? No a pak jsme se sešli. Já jsem mu tohle to řekla, že já to vím bezpečně. Že teď teda jak to zařídit, aby on si to taky myslel. A on je mladý člověk ještě. No a on po dvou hodinách, co jsme spolu mluvili, řekl, no to už nemusíte, to už se stalo. Opravdu? Jo. To je unikátní. A pak jsme se prostě ještě, a skončilo to vždycky tím, že řekl, ano, já si to taky myslím, že to je role pro vás. Jste na to přesná, ale nepůjde to, jste moc mladá. Což je u vás skoro urážka. No víte, ono to obvykle potěší. Já vím, ale ono u vás... Ono to přece normálně ženskou potěší vypadat mladě, takže tam bylo takový to první, já vypadám mladě, ale to šlo rychle pryč. Počkejte, a jak vy jste dospěla k tomu, že je pro vás? Jako když jste si to četla, tak jste si říkala, to by se mě dobře hrálo, nebo to jsem já, nebo tomu rozumím? Tomu rozumím. Tomu rozumím? Tomu rozumím. No a tak znáte a pak to. Taky nějak vnitřně prostě herec cítí, že do té postavy se nějak může, že se tam může vmezeřit. Že tohle je ona, jo. Že to je ono, no. Že se tam může infiltrovat, jakoby. Jo. No. No ne, tak je to unikátní, že si o to řeknete, režisér na to přistoupí. No tak oni mě vyzvali, jako abych se sešla s režisérem. Ano, že? Ne, to chápu. Tak, takhle... A pak vlastně se ukáže, že to byl výborný tah od obou. Od herečky, od režiséra. No a já myslím, že my si to teďka obalibujeme. Ne, tak to se vám nedivím. To je ohromný. Gratulujeme. Děkuju. Jak to myslíte? No, vždy žiju tak slobodně. Žiju pro tento moment. Ono je to trošku jiné, lebo ty cigáni, kteří žijí v Evropě, tak to je úplně jiný systém. Ano. Ale tam tím, že dajme tomu, tam je stále teplo, tak on si může dovolit prostě bývat kludně na pláži. Ano. Alebo žiť viacej s prírodou, sú viacej duchovnejší a neriešia, dajme tomu, že musí mať najnovší bavorák alebo, ja neviem, mať veľký dom, pretože on v tom nevidí, aký by zmysel. Hodnoty. Presne. No a tak v tomhle ste sa prispôsobil, ne? Ja som sa prispôsobil tomu európskemu štýlu viacej. Čo? Ale no je pekné, viem, že aspoň viem, že odkiaľ to je, prečo cítim hudbu, jak cítim. A no niektoré... to bude. Že určitý dar od nich máte samozřejmě. Určitě. A cítíte to v sobě? Máte v sobě takový pocit nějakého závazku vůči těm Romům nebo Cikánům v tomhle ohledu? Nechci moc závazky. Ne? Takže nechcete mít závazky, to vím, ale jestli ne. Vás to jako... Na jedné straně ano a na druhé straně si hovorím, že nechcem být otrokom. Dajme tomu, že teraz urobím nějaký zlý krok a teraz mi Cikáni budou vyprávat, že já jsem to věděl. Že ty nejsi taký, ty nejsi náš, prostě. Jo, to chápu. Já jsem hlavně na poli cigána, na poli bělý. Ano, no to je ideální. No, takže taký stres. Talent máte po nich, že jo, ten hudební a muzikantský. Tak, jaký business, tak jsem pobělý. No, ale tak vy jste takový spořádaný člověk, že jo, ohromně. Jak si evropsky bych řekl. Tak jako přizpůsobil jsem se, musím. No, ale hlavně ten film je o tom, že já jsem nevyrastal s Romami. Ano. My tam máme ještě jednu ukázku, tak se na ní podíváme. Jo, to je tady. Stáli jsme vedle seba a vlastně, jako kdyby jsme obi dva asi podvědomě hovorili, že sakra, proč my dva jsme spolu asi nikdy již nemali. Dobre, pojď. Vidím se. A já strašně těším se. A já, a dva. Čau. To je bala hlavu teď. Ahoj. Tak můžeme za ti ozvat někdy? Určitě, sakra. Keď mi od neho prišla asi proste za pár hodín, čo nasadol do auta a opúšťal Prahu, SMS-ka, pekná SMS-ka, slušná SMS-ka, taká, že už tam bol cit. Tak tam sa to stalo. Tam som si povedala, tam som podlomili kolená. A povedala jsem si, a je to tu? Tu to je celé. 8.10.2011, 16.39.
Rád jsem tě viděl, ty špinavá kurva. Rád jsem tě viděl a nasal dobrou energii. Zdravá, že jenom teď. Já, když jsem se na to koukal, jsem si říkal, já ty SMSky vždycky podceňoval, ale pak mě to ohromně potěšilo. Ale to tak není. Není? Ne, to je verze. Ono se čakalo, že povím něco zalubené a prostě mě napadlo, že celé to pokazím radši. Jo, ale tomu rozumím, to chápu. Ale tak ta SMSka tam asi sehrála nějakou roli, anebo přinejmenším. Ne, to hovorím, že to jsem si vymyslel na obraz, lebo každý čakal, že rád jsem tě viděl, bla, bla, bla. Ne, to vím, ale že to asi jste poslal nějakou SMSku v pravej moment a s určitým ideálním textem, co tam máme předpřipravený, že jo, a... Ne, nebo... Ne? To je reál. To byl reál. Všetko je reál. Všetko je reál. No, tak jako zvykl jsem si na tom postoji kariéru, že radšej být reálný a pravdivý. Ano, no to je taky krásný a... A takisto aj Poláci vedia, že na Slovensku je proste nejaký reper, ktorý to robí dlho a nás na to je z jakého malého štátu, tak má akože celkom dobré výsledky. Uh-huh. A... No to už bol takový stařecký zvuk. To by sa tam hodilo ako nádech, to tam... Presne, a ja som tam išiel ako za slovanského repera, pretože tá reč je ako podobná. Jo. A oni sú akože celkom hrdí. Na to. No, no to jsou. No a čili 10 koncertů? No za posledný rok jsem to mal 10 koncertů, co si myslím, že je velký úspěch. Teraz jsem robil posledný klip aj teraz jedným s polským reperom. Mm-hmm. No a můj plán je taky, že mohl by se možno urobiť nějaký polský album, kde v každé skladbe bude nějaký top polský reper, co si myslím, že je celkom... Aha, zajímavý. Dobrý nápad. To máte dobrý, no, tohle já nemůžu. Prečo? A vlastně máte brádu, no. Ale nič není nemožné. No ne, jediný... Já jsem na to netlačil, ono se to z ničeho nič objavilo. Já na to tlačím, nic se neobjevuje, ale je tam pro mě šance možná zkusit ten stařecký rap dřív, než vy budete starý. Čili, že bych si vybudoval tu pozici a vy pak budete moct žít z mý minulosti. Já si mám domotali teraz. No, možná, že navážete na ten můj stařecký rap. Tady, kdo začne první, tak se v tom stane jaksi pojmem, že jo? Se bude říkat první představitel stařeckýho rapu. Moc se rýpete v tomto úplně. Načo? Já ani nevím, čo bude za týždeň. No to já taky ne. A pro mě to větší dobrodružství než pro vás. To jako každým dnem se blíží dobrodružství. Čeká, no ale... Tak aby jsme vám připomněli to 11. září, tak jsem přinesl dárek. Aha. A je to audiokniha verze mé knihy Věže, příběh 11. září, kterou budeme křtít tento týden v Praze. Ne, tak to je krásný, tak děkuju. Na obalu té, vlastně té knihy i té audioknihy jsou záda Tiernacha. Aha. Yeah, I'm saying that it's your back on the cover of that. I don't know how it got there. Yeah. Nevím, jak se tam dostalo. Thank you very much. Tiernach si dovolil taky vám And I have something from our firehouse. It's our 150th anniversary this year. Of Engine 3 and Ladder 12, and I work out of Engine 3, and I just wanted to give this to you. To je dárek pro vás. Jejich zbrojnice slaví 150 let letos. It's a depiction nice. Of our kitchen table in the firehouse has this carved into it. Uh-huh. We have it's our a staple in our neighborhood, our Chelsea hotel. Oni mají vyryto do stolu dřevěného jídelního, které kde všichni asiči jedí, tak tuto budovu. Mm-hmm. Takže. Thank you very much. Very nice. You're welcome. You want? Thank you. Thank you very much. Ale so after we realized we were all okay that went down originally on that back of that truck, we just dusted ourselves off, got all the tools back together and went right back to where we were looking for the brothers with the Maydays. Because now from the North Tower there was 13 more Maydays being given. Of the radios. It wasn't a pass alarm now. It was someone actually trapped in the building. So. Mm-hmm. Takže jsme se oprášili a ti, co jsme tam zbyli, tak jsme se pozbírali a šli jsme směrem k té severní věži, protože odtamtud se pořád ještě ozývalo 13 těch Mayday zvuků. The Mayday are different than the... The pass alarm is just a noise made by the pass by the mask when you're not moving. Okay. So you know there's somebody's hurt. Aha. Ten druhý zvuk je jenom takový stálý pískot, což je, když tam není pohyb.
To znamená, že ten hasič se nehýbe, a je to problém. A takže za těch několik měsíců se mnou takhle spolupracoval. Pardon, jak dlouho to trvalo, než se to vytvořilo? How long it took you? 9 months. 9 měsíců. 9 měsíců. I was going every 2 weeks. Between 2 týdny. 1 hour was the shortest sitting. Jedna hodina bylo nejkratší. And 4 hours, 4.5 hours was the longest. A 4.5 hodiny nebylo nejkratší. Muselo to bolet, ne? It should have, it must have hurt. And there was one part that was really painful. Jedna část opravdu bolela. You can't see it now. It was a mistake that was made. Teď to není vidět, ale byl to chyba. And the next day, the artist saw it, and he says, "Oh, that doesn't look good. I'm going to take it out." And he didn't add any color yet to it, so he just put water in the needle and went a little deeper, and it was right on the spine. Oh man. Přímo na páteři, tam udělal chybu, tak to musel jako s vodou utrysku. That was one that I sat an hour for, that was it, because I couldn't take anymore. That's enough. Po hodině už jsem to měl dost.